Vítejte ve Světlicí dům v Polce. Dnes tu pro vás mám rodinný dům s garáží a velikou zahradou. Pojďme se na ně podívat. Jedná se o rodinný dům 4KK o podlahové ploše 140 m2, který je postavený z ekopanelů a díky této technologii je tam příjemné klima. O vytápění domu se stará elektrokotel s ústředním vytápěním a lokální krbová kamna. Pozemek o velikosti 1857 m2 díky vzrostlé zahradě nabízí hodně soukromí. Hned při vstupu do domu se nachází samostatný záchod, takže ze zahrady tu máte kousek a hned po levé straně tady máme dětský pokoj nebo do budoucna pracovnu. Do obývacího pokoje, ale tam se podíváme za chvíli. Komory, dětského pokoje a koupelny s rohovou vanou, sprchovým koutem a samostatným záchodem. Konečně vám můžu ukázat hlavní část domu a to je obývací pokoj s kuchyňským koutem, kterému dominují krbová kamna a vstup na terasu, kde si můžete třeba v klidu vychutnat pěkně ranní kávu. Dobré, něco si zapomněl. A jo? Ještě vstup do ložnice, který je daleko od dětských pokojů, což má své kouzlo. Na zahradě je spoustu prostoru pro realizaci vaší fantazie. Bazén, vířivka a vlastní lesík, kde si v sezóně natrháte i své houby. Zrovna nic neroste, tak se jdeme podívat po okolí. Veškerá občanská vybavenost se nachází v nedalekém Úpolci, kde mají i Bernarda. Já jsem Bernard. Prosím, nerozstranu záběru. Ne tohle Bernarda, ale tohle. Dále se zde můžete věnovat rybolovu a dalším sportovním radovánkám. Hlavně je tu nájezd na D1. Do Prahy a do Brna kousek. Viď nejsi. Spectacular! This land holds great beauty. Hej si, kecáš, není to tak hrvé. Teď už stačí jenom zavolat a vše probereme osobně. Sledujte nás na Facebooku, Instagramu a YouTube.